Co by se dělo, kdyby byl Trump prezidentem? Různé scénáře od střízlivého odhadu po full Trump mode. Podle mě není nic jiného, než je full Trump mode. On jako nejede v žádným střízlivým módu. <laughs> Strašně zajímavě to napsal Bruno Makáš, který říkal, že si myslí, že by to Putin neudělal. Hmm, to protože taky. Donald Trump je samozřejmě pološílenec a nepředvídatelný blázen, což z tohohle pohledu je přesně to, koho jako nechceš mít na té druhé straně. A on dával skvělý příklad, což byl ten raketový útok nebo dronový útok, na, který odsouhlasil Donald Trump na Sulejmáního. Což je z pohledu všech konvencí mezinárodního práva. za Zaprvé ten útok byl brutálně efektivní. To jako rozeslo strach globálně a, ten, a byl skvěle cílem, že Sulejmání vlastně byl architektem nejenom iránský, ale vlastně jako určitýho odporu proti tomu západu po celém Blízkém východě a dál. A za druhý, to, že ten Trump je schopný takovýchhle relativně brutálních zásahů, si myslím, má nějakou jako deterenční sílu, na což upozorňoval ten Makáš. Asi nikdo z nás to nedokáže nějak predikovat, ale myslím si, můj názor je takový, za mě ten Biden je je jako děsivě, děsivě, slabý. Je děsivě slabý. Je předvídatelný, děsivě slabý. Ne, ty, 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 jeho projevy tam už v poloviny fakt pochybuje, že, je, že má nějakou diagnózu. Trump nepochybně <laughs> taky má nějakou diagnózu, ale ten, ten, Biden některou která jako ovlivňuje jeho kognitivní schopnosti. Biden je slabý, podle mě to nehraje až tak špatně. Je tam vidět to odpojování Spojených států od Evropy. Od jiné ev ne od zbytku, ale od Evropy ať už je tam demokrat nebo republikán, to prostě pokračuje, tak kdo si myslel opak, tak se mýlil. Já souhlasím s tím, co říkáš, úplně to podepisuju. Prostě když je proti tobě nevyspytatelný hráč, tak uvažuješ jinak a podle mě by se to nestalo. O tom jsem přesvědčený.